Takže já jsem na odpočinku. Tady odpočívám, sedím nebo ležím, protože se nudím a jmenuji se Čivava. Jsem Lilinka a jsem tu pro tebe. Takže mi dej lajčík, napiš mi komentíček a sleduj mě, ty můj broučku, milovaný. No, asi by to chtěl nějaký papík. Asi by to chtěl nějaký papínek, něco zpapínkat. Pomazlíme Lilínku, ano. Pomazlíme, zlehunka pohladíme. Tak to máme rádi. A proto jsme kamarádi. Ano, to se nám líbí. Tak komu se líbí Lilínka, napište do komentáře. Nezapomeň dát like, sdílet to videjko, psát komentáře a sledovat nás. A se mnou asi na TikToku. Na TikToku se jmenujeme Profimán. Měj se krásně a ahoj.